Dobrý den. Vítám vás tady na Julisce. Dovolte, abych zahájila tiskovou konferenci FK Dukla Praha před sezónou 2015-2016. A na úvod zde přivítala nového předsedu představenstva generálního ředitele, pana inženýra Bohumila Paupnera. A dále výkonného ředitele, pana inženýra Michala Šrámka. Sportovního ředitele klubu, pana Gindra Bitengla. Hlavního trenéra a týmu Luboše Kozla. Jdem. A hráči a kapitána Patrika Gereona. Dobrý den. A Marka Hanouska. Dobrý den. A úvodní slovo bych předala rovnou panu předsedovi představenstva generální řediteli, panu inženýru Bohumilu Paupnerovi. Já vás rovněž srdečně vítám. Chtěl bych jenom říct, že jsem byl zvolen do čela Dukly Praha v důsledku valné hromady akcionářů, která proběhla 22. června, a dozorčí rada rozhodla tak, jak rozhodla. Já jsem sice v Dukle kdysi pracoval, ale to bylo už hodně dávno za úplně jiných podmínek, v době, kdy profesionální vedení tady představovali Rudolf Kocek, pan Miloslav Jícha a tehdejší mezinárodní tajemník Josef Kolář, takže to už je pro pamětníky, abych tak řekl. Já samozřejmě budu spoléhat na pomoc svých kolegů. Ta změna v představenstvu proběhla hlavně a především v důsledku toho, že, jak víte, tak Michal Prokeš je pověřen odpovědnými funkcemi v orgánech fotbalové asociace a Dukla vždy v minulosti samozřejmě upřednostňovala zájmy československého fotbalu a nejinak tomu je i dnes, takže jsme rádi, že právě člověk, který v Dukle v posledních letech pracoval ve vedení, že jeho práce byla takto oceněna a přejeme mu tam hodně úspěchů. On zůstává i nadále členem představenstva a bude s námi tady dále spolupracovat. Samozřejmě ta změna, nebo ty změny, které proběhly v představenstvu, byly ovlivněny i skutečností, že, abych tak řekl, vývoj nákladů a výnosů neodpovídal úplně představám akcionářů. Takže to je v úvodu z mé strany asi všechno a pak vám rád odpovím na dotazy, které byste eventuálně vznesli a které by byly mě adresovány, nebo na které bych mohl odpovídat. Děkuji vám. Já bych slovo předala panu inženýru Michalu Šrámkovi a zeptala se ho, jaký má vliv posílení ekonomiky ve spojení se sportovními cíly klubu. Tak dobrý den. Já vlastně na úvod asi bych i zhodnotil krátce minulou sezónu, kde jsme skončili vlastně po třetí na šestém místě. A zase, řeknu, obhájili takové to dle našeho pohledu sportovní výši, kde bychom chtěli být, možná i v budoucnosti o malinko výše, ale to prostě zase necháme vývoji. Pro nás je zase vstup do další sezóny dostat se velmi rychle do klidného středu tabulky a mít klid na práci, hlavně výchovy mládeže, kterou neustále prostě pro nás je jedna z velkých priorit, a zabudovávání mladých hráčů do prvního týmu. Jak víte, tak jsme posilovali naši ekonomiku zhruba před měsícem a pevně věřím, že cíle, který jsme si v tomto spojení dali, tak že budou docíleny v další sezóně, že ten krok k té stabilizaci, hlavně té ekonomiky, uděláme a bude to v rámci i sportovních výkonů a sportovních cílů. Jo, viděli jste asi, že jsme i drobně posílili o hráče Milošovič, Jurendič. Asi podrobnosti řeknou ještě k ním kolegové, ale to je asi
z naší jako sportovní nyní posilovacích věcí téměř vše, možná ještě nějaká drobnost. Co se týká našich cílů jako opravdu, tak řeknu přiblížit se možná k příčkám kolem pohárové Evropy, ale tím to asi není vyloženě vyřčeno, že musíme. Jo, budeme rádi, když zase výsledky budou srovnatelné s našimi sportovními výkony a my budeme stále zvyšovat procento našich fanoušků a líbivost našeho fotbalu. Děkuji. Děkuji. Dál bych předala slovo Günterovi Bittenglovi a zeptala se ho na pohyby v kádru. Já si myslím, že oproti loňskému roku to bylo hlavně pro trenéry a i samotné hráče daleko příjemnější, protože k výměně tak masivního charakteru, jako došlo minulý rok, to nebylo. Ten kádr zůstal takřka celý pohromadě, tak jak se celý rok sehrával, nebo loňskou sezonu. Jak už tady řekl Michal, naopak ještě tam přišli dva kvalitní hráči, bývalý Jugoslávie, jeden Srb, jeden Chorvat, to bude asi hodnotit Luboš, protože ten nemá každodenně v práci. A to si myslím, že se odrazilo i v nejúspěšnější letní přípravě klubu za dobu trvání, co jsme tady zpátky, protože mužstvo ukázalo svůj potenciál. Poprvé snad v přípravě měl Luboš k dispozici všechny hráče, takže si mohl vyzkoušet spousta variant a toho svého herního stylu, to, co chce hrát asi v lize. Mimo jiné jsme porazili tři mistry svých zemí, ať to byl Zvenčín slovenský, Celtic Glasgow, anebo neposlední řadě Olympiakos Pireus, který je účastníkem ligy mistrů. Takže ten, řekl bych, že ten náš tým se na sebe usil být v tom, že teďka od něj očekáváme to, že tu výkonnost, kterou předved, na kterou má a která v něm je, tak bude obhajovat v té první lize, v té dlouhodobé soutěži, což je daleko těžší. A pod jiným tlakem, nicméně já jsem přesvědčený o tom, že když to zůstane takhle pohromadě, tak máme jedno z nejlepších mužstev, který jsme doposud na Dukle měli a moc se na tu novou sezonu těším. Takže přeju jenom našim hráčům a hlavně trenérům i nám vedení, aby se to potvrdilo a aby jsme, jak už tady bylo řečeno, se posunuli zase aspoň o stupínek ve jiští lize a ukázali, že to jde správným směrem i s podporou majoritního vlastníka a majitele klubu, který prostě do toho dává nemalé investice. Takže i v této podobě by se to mělo po sportovní stránce vracet. Děkuji, já slovo bych předala trenéru Lubošovi Kozlovi a zeptala se ho, jak hodnotí přípravu. Tak děkuji. Tak já hodnotím přípravu kladně, a to ne možná z toho důvodu, jaký jsme měli výsledky, protože z mýho pohledu vždycky tu přípravu pak ohodnotí až sezóna. Samozřejmě ty výsledky, které jsme uhráli, tak jsou příjemné a některé ty utkání určitě hráčům, hlavně z hlediska sebevědomí a nazbírané zkušenosti, určitě pomůžou do budoucna, ale všechny výsledky budou k ničemu, pakliže třeba bychom nezvládli start do ligy a po třech kolech bychom měli třeba 0 bodů, takže v tu chvíli na to všichni zapomenou. Takže já spíš tu přípravu hodnotím kladně z důvodu toho, že, jak už bylo řečeno, jednak, že jsme dokázali to mužstvo udržet, protože vlastně v loni byl nově postavený a já jsem rád za to, že i když zájem o některých hráče byl, že tady v tom klubu zůstali a i za to, že se zpátky do tréninku vrátili hráči, kteří vlastně celý jaro nemohli nastupovat a to byli Nestor, Robert Koval, Michal Krmenčík a Ondra Vrzel vlastně. Všichni čtyři absolvovali celou přípravu bez zdravotních problémů a doufám, že jsou natěšení a připravení do sezóny, takže ať to jsou naši hráči nebo byli naši hráči, tak vlastně pro mě to jsou posily. A navíc se podařilo ještě přivést dva hráče další, kteří věřím, že dříve nebo později taky prokážou svoji kvalitu a budou prostě pro mužstvo posilama. Takže já si cením toho, že jsme vlastně celou přípravu absolvovali ve zdraví a ty úspěšné výsledky samozřejmě podporovaly dobrou, bych řekl, náladu, ale říkám, nejsou úplně ani tyhle ty s těmi velkými mužstvy nějakým rozhodujícím faktorem, jenom prostě vím, že v této fázi prostě dělá strašně moc únava, taková ta momentální připravenost toho mužstva na to, který utkání a ty utkání můžou rozhodovat, takže z tohohle pohledu to beru trošku, nedávám tomu takový důraz a vím, že prostě už teď v sobotu to utkání bude úplně jiný a to, co bylo, je zapomenutý, takže
Já si cením toho, že to mužstvo dostalo pohromadě, že absolvoval celou přípravu ve zdravotním stavu takovým, jakým to bylo. A věřím, že jsme dobře připraveni na to, aby jsme v té lize hráli důstojnou roli, tak jak bylo řečeno. A protože si myslím, že to mužstvo je i poměrně slušně poskládaný, takže ten rok, co sbíralo zkušenosti, takže teď je budeme chtít trošku zhodnocovat líp. A říkám zase, vím, že mnoho dělá psychika a my ten start nemáme úplně jednoduchý, ale věřím, že to zvládneme a že nám to pomůže k tomu, aby jsme tu výkonnost měli vyrovnanější než třeba v loni, kde ty výkyvy tam byly, a pak jakoby i ten celkový výsledek může být třeba trošku lepší. Děkuji a poslední otázka patří oběma hráčům a zeptala bych se jich, jak se těší na nový ligový ročník. Tak ještě jednou dobrý den, děkuji za otázku. Tak dovolenou jsme měli krátkou, přípravu těžkou. Pro mě určitě byla jedna z nejtěžších teďkon. Myslím si, že to kluci zvládli v pohodě a už se na ten start soutěže těšíme. Chceme to zvládnout, jestli jste viděli to rozlosování, tak je to docela těžký. Chtěli bychom to zvládnout, aby jsme prostě, aby nám to neuteklo nějak, protože když slyším teďkon, jaký jsme si teďkon v letní přípravě udělali bič na sebe, tak to bude těžký. A já asi pro mě to bude poslední sezóna, tak já bych si to chtěl asi užít co nejvíc. Samozřejmě hrajeme to proto, aby jsme vyhrávali, aby jsme měli úspěchy a doufám, že se ještě nějakýho dočkám. Tak já nevím, já asi nechci moc zbytečně něco opakovat, akorát bych chtěl říct, že se všichni asi v kabině, že jo, samozřejmě na tu sezónu těšíme, ale chtěl bych tady zbytečně moc dlouze mluvit, spíš bych chtěl, aby jsme mluvili, nebo spíš předvedli nějaký čin na hřišti, no, který budou mluvit za nás.